Tak já vám žehnám, já jsem Honza z centra Brna a žehnám vám, žehnám tomuto městu Brnu, protože žehnáním spravedlivých se pozvedá město. A ani nevím přesně, co říkal můj předřečník, že jsem měl rozhovor teď, ale chci vám říct, že Bůh vás miluje, že Ježíš Kristus vás miluje. Chci vám říct, že Ježíš je odpovědí na všechny vaše otázky a že vždycky můžete volat k Ježíši a vždycky volejte k Ježíši. Nevolejte k žádné Marii, ani k žádnému papežovi, ani k žádnému Dalajlámovi, ale volejte k Ježíši Kristu, protože Ježíš Kristus vás vždycky uslyší. On vás vždycky uslyší. Ježíš Kristus vás miluje. Ježíš Kristus umíral na kříži za vaše hříchy. Ježíš Kristus umíral na kříži za můj hřích a za tvůj hřích. Ježíš Kristus umíral na kříži za hřích celého světa. Možná nevíš, co je to hřích. Možná se ptáš, co je to hřích. Tak hřích je prostě svévolné jednání. Hřích je už to, že nevěříš v Ježíše Krista. Tak to už je hřích. A všichni zřešili a jsou daleko od Boží slávy. Každý se narodil ve hříchu. Píše se v Biblii Božím slově, že v hříchu počala mě moje matka. Takže každý se narodil ve hříchu. Je to tady ten dědičný hřích, který tady je od Adama a Evy. Když Adam a Eva zřešili v ráji, Bůh jim tam řekl, on je dal do ráje Adama a Evu a řekl jim, že můžete z celého tady té zahrady všechno jíst. A nesmíte jíst jenom z toho stromu poznání dobrého a zlého. Nemůžete jíst jenom tady z tohoto jediného stromu. A co se stalo? Oni tam přišli k tomu stromu a tam byl had. A ten had jim našeptával. Jenom si vemte tady toto ovoce. Vemte si tady toto ovoce a jeste. A ten had, to byl ďábel. To byl Satan, to byl ďábel. To byl ten had. A on jim vlastně lhal. On jim řekl, že jeste tady z tohoto stromu, nic se vám nestane. Já vám žehnám, pane, co máte místo roušky, nějakou čelist, nějakou lebku. Žehnám vám, ať poznáte živého Ježíše. A tak prostě oni vzali z toho stromu, vzali to, udává se, že to bylo jablko, to je úplně jedno, to mohla být klidně švestka, jo. Prostě vzali si to ovoce a jedli. A potom poznali, že jsou nazí. Potom prostě poznali ten svůj hřích. A styděli se, že jsou nazí, tak se přepásali nějaké fíkové listy. A potom tam prostě se snažili schovat někde za keř. Ale Bůh je viděl. Bůh je viděl. A Bůh řekl, Adame, kde jsi? Adame, kde jsi? A Adam mu řekl, protože jsem nahý, ukryl jsem se. Ale Bůh ho viděl. A právě tady ta nahota je vlastně jako ten hřích člověka. Že člověk takhle zřešil, začalo to v tom ráji s Adamem a Evou. Tak to vlastně je tady ta nahota, ten hřích, že se styděli za ten svůj hřích a dali si ty fíkové listy a Adam se snažil schovat před Bohem. A tak možná i ty se snažíš schovat před Bohem, ale před Bohem se neschováš, protože on tě vidí. On zná každý vlas na tvé hlavě. Ale Bůh tě miluje a ti chce.